aby tady někdo skutečně uměl teda tancovat, stepovat, zpívat, báječně se pohybovat, být šaramantní, být dobrý herec a plus ještě dokázat moderovat, že on letoucí výborně moderoval, tak to je opravdu klobouk dolů. Ale on jako umí absolutně na co se podívá, jo. Tak, co veme do ruky, tak je to prostě dokonalý. Jako profesionál neměl absolutně žádnou chybu. Výborně vypadal, měl pořád dobrou náladu, skvěle se oblíkal, hrál skvěle, zpíval skvěle. To byl opravdu přínos do kapely. No, nic moc. Ve střední škole jsme dali dohromady teda big beatovou skupinu, která se jmenovala Mickey tehdy. Fungovali jsme asi 2 roky. Pak jsem dostal lano, jak se říká, od Sváti Čecha. Přišel za mnou, že bych chtěl dát dohromady skupinu, kde by se jako většinou zpívalo a že už teda má nějaký typy kluků a tak dále. No tak jsme se skamarádili, začali jsme teda fungovat v tomto směru, no a založili se Rebels. Tam se mi strašně líbil, za prvé jak vypadal a za druhý jak zpíval, nebo za prvé jak zpíval a za druhý jak vypadal. On nosil takový malý brejličky, blondětý vlasy, vypadal úžasně prostě. A hrál na baskytaru. A já jsem si tenkrát říkal, takovýho kluka bych jednou v kapele chtěl mít. On byl zaprvé výborný baskytarista, to se o něm málo ví, protože on je spíš prezentovaný jako zpěvák nebo stepař nebo tanečník, ale takže on byl výborný baskytarista a zpíval tam fantastický party. Jo? Takže to bylo poprvé. Já něco tady mám, hele, což takhle ukážu, protože to mi dal někdo kopie, to je Pop Music Express a to je, myslím, z roku 69, kdy to vycházelo a tady jsou Rebels. Jo? A tohle je Korn. Tohle je Korn a to bylo docela legrační. Já jsem se teďka, než jste přišli, na to koukal a měřil 176 cm a vážil 60 kg. Což je docela zajímavá informace. No a to byl Mánička, Big Beaták a byl skvělej. Ty Rebels, když se na to dneska dívám, byli vynikající kapela. Oni byli něco takového, říkal se tomu West Coast Sound. To byla muzika, kterou představili třeba Mamas and Papas a vlastně Scott McKenzie, který zpíval to San Francisco nebo podobně. Oni zpívali, ten frontline měli 2 kytary a zpěv a zpívali nádherné harmonie. Já myslím, že od té doby tady nebyla nikdy v Čechách žádná taková kapela, která zpívala tak krásné harmonie. Na Beatovém festivalu jsme dostali cenu poroty za vokální výkon. No a všiml si nás teda Michal Prostějovský a s panem Zahradníkem nás přemluvili, že by s náma udělali desku. Natočili jsme 2 zkušební věci, vlastně takový jakoby single, 5 havranů a ještě 1 píseň na druhé straně. No a pak jsme se teda pustili do těch pohádek. V jednom chudém království je to dávno prý, tak pradávno žil starý dobrý král. Jeník Pacák si mě jednoho dne vzal stranou a sdělil mi, že odchází z kapely, že je vlastně akademický malíř a že se tomu chce věnovat. Tak to byla rána. A já jsem říkal, když už Pacáka vyměníme za někoho, tak to jeden člověk stačit na to nebude. To potřebujeme opravdu výměnu. Tak bohužel to odnes i baskytarista Hauser a začali jsme teda hledat bubeníka a basistu. Bubeníka jsme našli v podobě Petra Hejduka a basistu v podobě Jiřího Korna, takže já jsem si lebedil. Až na to, že jsem trošku zapomněl, že ten Korn už je mezi tím jiný Korn. Už to není ten rocker, už je to popíkář, který zpíval písničky takového toho popového, hodně popového charakteru a spolupracoval s Frantou Čechem.
Stoupá, nebi letadlo, stoupá, krystalí balon, jeden zlý jak krutý pan. Když se na to koukám s odstupem, tak si myslím, že ten Olympik, ty 2 roky, to bylo fajn, ale ne, ten repertoár náš, vlastně se to nedalo skloubit, ten Olympik a ten můj repertoár, prostě ono to vůbec to nefungovalo podle mě. Jeho popularita byla úžasná, takže my jsme vlastně na něj celý Olympik prodávali, což bylo pro manažera úžasný, ale pro nás, pro kapelu, v momentě, kdy nás opustil, tak to bylo úplně katastrofa. Já si myslím, že to bylo velmi špatný období Olympiku, že oni se začali příliš podbízet, že byli až taková jakoby úzkostlivě vlezlá prorežimní parta. A ten Olympik v té době strašně vycházel vstříc takovým těm diktátům, že ty písničky musí být prvoplánový, chytlavý. Ostatně ono i ve světě existovala v té době taková ta vlna, takový ty bubblegum music, taková ta žvejkačková hudba. Ten Olympik nikdy nebyl úplně původní, vždycky si bral něco z toho světa, i když se to tvářilo jako původní česká muzika. Najmu si nejrychlejší trojspřiží se zlatou otěží. Písnička Iveta byla, pokud použiju žargon muzikantský, sračka. Byla to písnička, která mě se opravdu velmi nelíbila, ale protože jsme vlastně na tu písničku utrhli do určitý míry, protože jsme mu pomáhali v soutěži, která se jmenovala Intertalent a chtěli jsme, aby tu soutěž vyhrál, tak jsme tuhle píseň museli hrát. Já jsem dokonce kvůli tomu hrál na saxofon. A musím vám říct, že občas mě bylo ousko v touhle písni. Ale bohužel se to dozvěděl Karel Svoboda, autor, že jsem mu tu písničku pomluvil a představte si, on se mnou 5 let nemluvil kvůli tomu. Právě když jsem přestal tedy hrát na basu a vlastně se držet nějakého nástroje, tak jsem si říkal, no a co já budu na tom jevišti prostě dělat. Proto jsem se vlastně uchýlil k tomu, že jsem začal se věnovat i tomu trochu teda, že jsem je hledal lidi, kteří by mě naučili stepovat, že bych to mohl využít do různých písní. Tenkrát to bylo nevídaný. Je to pravda, že prostě za toho bolševika ten Jirka uměl vlastně takové věci, co tady nikdo nepředváděl a předváděl je dokonale, že jo? Protože většinou, já jsem taky chodila na step a všichni jsme tak jako pokulhávali na halftime, víš, takový to tak velmi pomalu a on to teda jel s tím americkým drivem a on je strašně pohybově šikovnej a pravděpodobně bude i velmi zarputilej a velmi na sebe přísnej, protože prostě vždycky ten výsledek je pak dokonalej. Má sladká Zůzi. Neměli jsme nikdy v českém showbiznisu nikoho, kdo by uměl se na pódiu pohybovat tak jako on, tak přirozeně a elegantně. A protože dokázal zaspívat všechno, to patří k těm nejuniverzálnějším českým zpěvákům, tak já myslím, že bylo celkem logický, že půjde do takových těch swingových, evergreenových věcí, které vlastně s ním šli celý 80. léta. Na druhou stranu vždycky si zachovával takovou tu image toho trošičku rebela a provokatéra, takže jel ještě vlastně po druhý linii a to byla spíš ta taneční nebo diskotéková nebo dejme tomu trošku experimentující poloha. Pak jsem právě objevil kluky, od kterých jsem chtěl, aby mě naučili flick-flak a salto, tak gymnasti, který už od malička dělali gymnastiku. Začal jsem s nima chodit trénovat, protože oni prostě do tělocvičny mě museli připravit, naposilovat všechno a tak dále. Tak zjistili, že neumím ani kotoul, že jo, pořádně. No. Takže mě začali opravdu od píky, začali se mnou pracovat.
to jsem rád, že jsem na ně narazil, protože jsou rozumní kluci a opravdu mě nenutili nikdy dělat něco, protože člověk má strach, že jo. Když máte se odrazit ze země a zabalit nohy a otočit se ve vzduchu a dopadnout zase na nohy, tak to prostě není nic. Ještě navíc, když jsem to začal dělat v 35, tak to už se přeci jenom trošku bojíte, jako že spadnete na šišku a že si nějak ublížíte. Já jsem zpíval živě, ne vždycky, samozřejmě některé věci jsme dělali na playback, ale většinou jsem se snažil, aby to bylo živě. Ono to je vůbec složitý, jak si spojit to zpívání s tím tancováním, protože i to tancování je velmi náročný na dech. Jo. A pak, když chcete tancovat opravdu s tím vnitřním napětím, tak ono se to dá těžko skloubit s tím zpěvem dohromady. Jo. Protože potřebujete ve zpívání prostě někde jinde nadechnout, než když se hejbete zase. Jo. Takže většinou je to takový kompromis mezi těma dvěma profesema. Musím říct, že ty některé věci, zvlášť třeba když je dělal s Ondřejem Soukupem ke konci 80. let nebo tak, že to byly pozoruhodné věci, které se pohybovaly někde mezi středním proudem a nějakýma těma pop diskotékovýma záležitostma. A některé ty písničky do dneška velmi respektuju, i když třeba v nějakých hudebních výzkumech nebo tak se moc nechytají. Moje zásadní spolupráce, která s ním byla, tak to bylo na desce Před odchodem vypni proud, která se točila v roce 88 v bratislavském studiu v Opusu. Já jsem složil jednu polovinu desky a druhou dělala, to byli dva Rakušani, vím, že jeden se jmenoval Oprátko a druhý už nevím, jak se jmenoval. A vlastně tam vznikl první hit, který jsme spolu měli a taky vlastně trošku jediný. Jo. A to byla Miss Moskva. Já jediný a sám byl porodcem. Já Miss Moskvu zvolit měl. Pochopte, to nejsou žádný špásy, když se na vás valí tolik krásy. Je docela zajímavý, že to je vlastně první text, který napsala Gábina. A ta geneze toho textu byla taky dosti úsměvná, protože já, když jsem vyrobil demosnímek naspívaný svahilštinou nebo nějakou pseudoangličtinou, tak Gábina říkala, hele, tady to zní, jako kdyby to bylo takový ruský referentom a to by bylo pěkný, kdyby to bylo zpívaný rusky. A tehdy celou tu desku mu textoval Zdeněk Borovec a já jsem šel za Zdeňkem a říkal jsem mu, že je takovej nápad od Gábinky, jestli by tady nemohla být ruština. A on si to poslech a řekl, víš co, Ondřej, když si milostivá paní, když by tam chtěla ruštinu, tak ať si to otextuje sama. Já jsem teda potom tak jako v podstatě říkala, no tak teda to je výzva, to je hozená rukavička. Tak já to už jsem taky říkala mnohokrát, říká, dej sem lahev červenýho a jedny tvrdé Sparty, protože to bylo v dobách socialismu. Na Ondřej vyšpulil flašku červenýho a Sparty a já jsem to tak jako za 20 minut teda dala dohromady. Pravda, něco jsem zkontrolovala ve slovníku, abych tam neměla nějaký hůdoviny, ale jinak jsem to takhle ulepila a musím říct, že jsem vůbec neměla žádnou ambici, víš, jako, že bych jako chtěla být textař, nebo že bych se tím někdy chtěla živit, nebo že bych očekávala, že to bude hit, že to někdo bude znát. No to vůbec.
Švejkovou píseň mi napsal Vítě Hádl a pak jsem oslovil vlastně Michala Kocába, který mi napsal naprosto světovou záležitost. Karel nese asi čaj, je prostě píseň, která si přežije léta. S Jirkou Kornem jsem naspívala celou řadu duetů. Opravdu pochopitelně nezůstalo jenom u desek, u muzikálů, ale my jsme ještě zažili dobu, kdy se točily zábavné hudební pořady, takže my jsme toho docela natočili dost. Ale strašně ráda pochopitelně vzpomínám na ten úplně první a to byl muzikál Drákula a vlastně byl to duet Šaška a Adriany. Jmenoval se... Jak se jmenoval? Nevím už, jak se jmenoval. Můžu vám ho zaspívat. Zpívalo se v něm. Motýla mi nejspíš kníže z lásky posílá, zas můžu na chvilku se smát. Pojď motýlku mě pošimrt, pojď blíž. Až se střet chci ostří, pak přijde zásah a tvůj pád. Ten muzikál se hrál vlastně 3 roky a hráli jsme ho denně. Od úterka do neděle. Měli jsme akorát v pondělí volno. A v sobotu a v neděli jsme hráli vlastně 2krát. Pošlete to dámy dám, no pak by se fámy bál. Navíc v Drákulovi jsem měl 3 role, čili Šašek byl takový prostě plný energie, Sluha byl takový už trošku jetej, no a profesor byl naprosto bláznivý. Jsem šťasten, netajím se tím, že dnes a denně zkoumat smím orgány toho zběha, jenž léta už je ve stávce a času nepodléhá. Co je to vlastně za savce? Měl jsem tehdy z toho Drákuly obavu, protože já jsem v prvopočátku vlastně měl 100% účast, čili jsem hrál každý představení, snad první rok. A říkal jsem si, jestli to vůbec vydržím, jestli to budu schopen zvládnout, ale fakt je ten, že to nabízelo neustále na tom jevišti, prostě každý ten den byl jiný a vlastně člověk si tak s tím může hrát už potom. Jo. Jirka, on má takový trošku, myslím, výjimečný postavení, jako v celém českém rybníčku popikovým nebo showbiznisovým, protože on je duší naprostý perfekcionalista. On fantasticky tancuje, výborně stepuje, jako zpěvák je excelentní, že jo, on je akorát trošku, jo, ale to je jako pro něj naprosto charakteristický a to je absolutně v pořádku. Výhody manželství, nevím, jestli manželství má nějaké výhody, je to samozřejmě to zvláštní věc. No, já na to nedokážu, na to se ani nedá odpovědět jednou větou, ono to je takový trošku složitější. Ženy jsou úžasné, my je dokážeme milovat. Nějakou dobu to vždycky funguje, ale žena je takový tvor prostě věčně nespokojený. A vlastně tak vždycky pokoušej, kam až vlastně můžou zajít.
s odstupem času jsem si jistá tím, že Jirka je dobrý člověk. Přesvědčil mě o tom několikrát a máme spolu korektní a řekla bych i hezký vztah a je to kvůli dětem, hlavně kvůli dětem. Říkám jo, říkáš ne, nesouhlas, ultimátum. Nejhorší je, že prostě dokážou dělat na schvály, ale úplně zbytečný. Ženy dělají, ale opravdu, když chtějí, a vlastně to oni vám tvrdí, že vás milujou a dokážou vám udělat takovej kolotoč z toho života, že se jenom se divíte. Mezi jeho dobrý vlastnosti určitě počítám velkorysost, která je strašně důležitá, je to dost široký pojem, ale velkorysost a srdečnost, i když třeba to někdy tak nevypadá a Jirka se chová víc rezervovaně nebo s nějakým odstupem, tak vím, že má dobrý srdce a že to je citlivý člověk. Občas je den, kdy vám to všechno jako funguje. Přihráváte si hezky, dáte pád, jeden, dlouhej třeba. No a pak už jako člověk si říká, no tak to je bezvadný, už bych to tak... Přijde prostě další jamka a nasekáte tam prostě 10-12 stran, jen to vejstne. Ten golfový bůh je takový spravedlivý, že prostě nás drží stále na zemi. Má přítelkyně, má handicap 3,5 a ta hraje fakt výborně a člověk se ledacos může přiučit a je to radost se koukat na někoho, kdo prostě ten golf umí a ten švih má prostě takový, jaký má mít. Čili je to vždycky, je to taková škola a já chodím na golf, jak mám chvilku volno, tak jdu na golf. Já si nedovedu představit, že bych nic nedělal. Ne. Naopak ta činnost mě hrozně uspokojuje a hrozně mi to baví se něco nového učit. Z ruánu stoupá dým, z horkých polen jde žár. Ta příprava, ta snaha, prostě něco vymyslet a něco dát do toho konečného výsledku, to je radostná práce, no. Tak se toho nechci zbavit jen tak. Žádná